Vítejte u speciálního dílu podcastu Barry a Dave, ve kterém nebude ani Barry, ani Dave, ale budu to já, Sváča, a mám tu 4 super respondenty, bronzové juniorky z nedávného šampionátu v Uppsale, abych teda konkrétně je pojmenovala, tak Eliška Chudá, Vones, Rebeka Kaprtová, Kiki Lechnerová a Maja Havlíčková. Ahoj holky. Ahoj. Jak jste se těšili na dnešní díl, ve kterém si budeme trošku povídat o mistrovství a zabrousíme lehce i pak na sezónu? Tak, těšili jsme se hodně. Myslím si, že můžu mluvit za všechny. A asi si i rádi připomeneme momenty nebo vzpomínky ze samotného mistrovství světa. Vane, jste si k tomu chtěla něco asi taky dodat? Tak souhlasím s Majou, s holkama jsme se sem těšili, bohužel tu s náma nemůže být Eli, protože bojuje s nějakou chřipkou, ale myslím si, že si to pak ráda poslechne a připomene si všechny zážitky a momenty, které jsme si na tom mistrovství prožili. A jak se celkově dneska máte, Eli? No, se mám dobře, trochu hekticky, trochu se nestíhala, ale tak u mě je to normálka, takže asi dobrý. Abych to teda nějak ještě uvedla, tak jsme tady před tréninkem, takže holky se pak ještě půjdou rovnou rozcvičit a naběhnou zase do tréninkového moodu, aby byly připravené na další víkendové zápasy. Ale teď už k tomu samotnému mistrovství, které teda proběhlo na začátku září, nedávno, přes zhruba 15 dny, plus minus. A když se řekne to mistrovství, co se vám první vybaví, Kiki? Mně se asi vybaví ta skvělá parta, co jsme tam měli, vlastně kterou jsme budovali celý ty 3 roky. Mm-hmm. A i když vlastně v tom okamžiku to pro nás bylo zklamání, ale teďka vlastně s postupem času musím říct, že si ta parta tu medaili fakt zasloužila a jsem ráda, že jsme ji získali. To vaše mistrovství bylo několikrát odkládané, vlastně ve výsledku se posunulo zhruba o rok a půl. Byla třeba i ta parta, o které si teďka mluvila, pro vás důležitá v tom, že jste spolu drželi a nestráceli jste tu naději, že pořád se ten šampionát, nebo doufali jste, že se ten šampionát uskuteční? Jo, tak to určitě jako na jednu stranu vlastně všichni proti sobě hrajeme během sezóny, tak tam jako nevyloženě nenávist, ale nějaká rivalita je. Ale jsem ráda, že vždycky, když přijedeme na nějaký ten reprezentační sraz, tak to hodíme všechny jako za hlavu a jsme jeden tým. Majo, mohla to být pro vás na jednu stranu i výhoda, že vlastně jste během toho roku a půl nazbírali spoustu zkušeností, většina z vás hrála pravidelně v extralize, i třeba se stalo jako klíčovými hráčkami jednotlivých týmů? Určitě jo, já osobně si myslím, že tím, že se to posunulo o rok, tak o to víc každá z nás měla víc času na to se připravit, ať už fyzicky nebo i v hlavě a vrátit se nebo spíš odjet na to mistrovství hladovější. Hmm. Jak vůbec probíhala třeba ta finální příprava, Vanes? Tak před mistrovstvím jsme odjeli na kemp do Čeladný. Tam jsme strávili 5 dní, tuším. Potom jsme po několika trénincích, vlastně každý den jsme měli 2 tréninky. Měli jsme nějaké ještě stmelovací hry, aby jsme utužili partu, která byla fakt skvělá. Potom jsme jeli vlastně v pátek nebo v neděli vlastně jsme jeli do Hostivic na jednu noc a v pondělí ráno jsme letěli do Švédska. Hmm. A bylo třeba možná pro vás i složitější naladit tu formu v tom smyslu, že to bylo takové vlastně před sezónou úplně, Eli? Určitým způsobem jo, ale na druhou stranu prostě bylo to po letní přípravě, takže teoreticky bychom jako kondičně na tom měli být dobře, i když i třeba pro nás nebo pro Vítkovice ta sezona byla úplně strašně dlouhá, takže kondiční přípravy moc nebylo, ale možná i to pomohlo, že jsme zase nevypadli úplně tolik z toho floorballu, takže že tam nebyla až taková pauza, že jsme byli prostě na hokejkách vlastně docela i nedávno, než jsme odlítali. Hmm, to je na druhou stranu vlastně i věc, na kterou jsem se chtěla zeptat, že vy jste skončili na superfinále, což bylo zhruba 12. června, pokud se nepletu. A pak, dá se říct, jste od toho floorballu neměli pauzu, když to bereme tak, že pak už zase bylo léto,
kondiční tréninky, Czech Open, soustředění, tak neměli jste toho někdy trošku dost, že byste si řekli, tyjo, já chci od toho florbalu na chvíli zmizet? Zase na druhou stranu samozřejmě před váma bylo to mistrovství Kiki. Jako určitě by se tam něco našlo, vlastně my jsme skončili sezónu a pak ještě další 3 víkendy ze sebou byla repre. Hmm. Takže to bylo takový, že vlastně všichni měli volno, dovolenky a my jsme furt třeli, takže na jednu stranu to tam bylo, ale na tu druhou jsme tam měli tu vidinu toho mistrovství, pro kterou to vlastně děláme. Pak teda, když se přesuneme k tomu samotnému šampionátu, hostila ho Švédská Uppsala, 4. největší město Švédska, univerzitní město, které má třeba tu docela známou katedrálu. Jaký to Švédsko bylo podle vás, třeba i co se týče těch různých restrikcí, omezení, protože Švédové jsou známí tím, že tam nemají věci jako respirátory a úplně to tam mají v podstatě jiný pohled na to, než naše vláda má. Švédsko je v tomhle, jak říkáš, úplně jinde. My na to samozřejmě, jako, nebyli jsme na to zvyklí, že u nich se ty respirátory nenosejí. Vlastně jako museli jsme je potom nosit na hotelu, kde jsme se potkávali s ostatníma týmama. Byly tam s náma Finky, Němky a ještě možná někdo, už si to nepamatuju. Ale jinak Švédsko samo o sobě, nebo ta Uppsala je hrozně krásné město. Měli jsme tam i nějakou týmovou procházku, abychom to tam jako občíhli. Potkali jsme tam právě nějaký jako skupinky lidí, kteří měli zrovna právě přijímání na ty univerzity, takže to byla bomba. Taky jsme měli možnost si tam s jednou skupinkou zaspívat. A co jste zpívali? Zpívali jsme od Justina Biebera Baby, ale oni nás k tomu jako vyzvali, ta skupinka, a my jsme se jako přidali. A kdo z vás je největší zpěvák? Musím říct, že Pája Bačová. Okay. A z vás tady konkrétně, co tady spolu sedíme? Mája. takže jste si užili i zpěv Justina Biebera? Je to tak. Mm-hmm. A jinak teda si říkala, že Švédsko byl opravdu hezký. A zároveň si ale narazila teda i na to, že třeba vy osobně jste přímo na tom šampionátu měli určitý omezení. Tak jestli, Vanes, můžeš přiblížit, co třeba jste museli dodržovat, nebo jestli se vlastně i tím, že to bylo v tom Švédsku, tolik věci nehrotily? Myslím si, že se to až tolik nehrotilo. Samozřejmě ty omezení tam byly ve smyslu, že konkrétně my hráči jsme museli mít respirátor, jak říkala Maja, na tom hotelu, kde jsme se potkávali právě i s cizíma lidma, i s jinýma týmama. Potom cestou v buse na halu nebo na trénink, na zápas, tak tam jsme taky museli mít, protože ten bus se střídal i pro jiný týmy. A když jsme šli vlastně z busu na halu, tak cestou v hale jsme taky museli mít respirátory a měli jsme i cestou na hřiště na rozcvičku i z ní. A až potom, když jsme šli vlastně na zápas, tak jsme se považovali jako za úplný hráče a to už jsme jim mít nemuseli. Mm-hmm. A ta samotná IFU Arena, docela známý stánek švédského florbalu, jaký to bylo prostředí? Tak prostředí to bylo oproti Česku úplně jiný, vlastně i tréninkový to zázemí, kde v té IFU aréně jsou tuším 4 tréninkové haly a 1 hrací plocha. Je to celkově mnohem větší, než jsme zvyklí tady u nás. Je tam taky v té jedné stejné hale 4-stokový ovál plus taky posilovna a když se z haly vyleze, tak jsou přes ulici hned 2 zimní stadiony. Takže to asi v Česku se jen tak nevidí a je vidět, že je tam úplně jiný zázemí než tady a jiná příprava k tomu. Hmm. Před tím samotným šampionátem, já si vzpomínám sama před těma, teda víc už než 3 roky to je, ale vlastně před tím, když jsme tam odjížděli, tak vlastně nám třeba všichni říkali akor, realizák, ale musíte být doopravdy připravený na to, že budete hrát 5 zápasů v 5 dnech. A přesto, jaký třeba vy jste stihli program ještě vyjímat té procházky, nebo měli jste vůbec čas i na něco jiného? No, toho času tam bylo málo, prostě jsme se soustředili na ty zápasy, vlastně když jsme hráli s tím Švédskem večer, tak jsme ještě dopoledne měli trénink, takový lehčí, spíš jako taktické přesilovky, standardky a tak. Ale prostě jsme vyloženě jeli jenom florbal, ale na druhou stranu právě ten první den, když jsme tam přijeli, tak po tom letu, to všichni byli takový unavený, tak to nás trenéři právě vytáhli jako na tu procházku, což bylo super, že jsme tam prostě poznali. A i poslední den před odletem jsme se taky, kdo chtěl, tak jsme se taky ještě mohli jít.
projít. Mm-hmm. A vlastně ten váš šampionát, tím, že se to takhle různě odkládalo, měnilo, tak byl hnedka po šampionátu juniorů, ve kterém teda kluci získali ten titul, o kterém se zase hodně mluví. A vnímali jste i třeba tenhle šampionát nějak? Fandili jste vy osobně, tak Vanesty tam si měla přímý kontakt, ale... Můj bratranec. Jo. Vnímali jste to nějak taky? Jo, tak společně jsme koukali na zápasy. Vlastně, když hráli to finále, tak jsme byli zrovna na cestě s Čeladným do Hostivic, tak jsme na to koukali společně v autobuse. Takže jsme jim drželi palce a jsme rádi, že to vyhráli, no. Ale na druhou stranu si myslím, že pak byl i na nás trošku větší tlak, že se vlastně nečekalo, ale počítalo se s tím, že bychom jako taky to zlato mohli odvíst ze Švédska. To je to, co jsem se taky chtěla zeptat, právě i tím, jestli na vás kluci takhle trošku, dá se říct, neušili bič, že ten florbal v tu chvíli a ten juniorský, ať už v podání holek kluků, byl v tom popředí hledáčku lidí celkově. Zachytila jsem, že i třeba na těch sociálních sítích vám posílali vzkazy, ať už Pepa Dostal, což je nedávnej bronzový olympionik z Tokia, nebo i třeba Jakub Vadlej. Tak jak jste vnímali tyhle ty reakce a tu podporu lidí různě, nejenom z toho florbalového světa? Tak, tohle byla ohromná paráda. My jsme si vlastně pouštěli to video tuším před zápasem, že to bylo taky jako motivační. Přesně nám tam lidi posílali, nebo lidi, slavní sportovci a osobnosti, prostě vzkazy typu, jak nám drží palce a že doufají, že nám cinkne ta medaile. Já si myslím, že nás to hodně motivovalo a že to bylo něco jako tak strašně jako hezkýho, co pro nás jako udělali, ačkoliv si osobně nemyslím, že by to jako pečlivě sledovali, ale jako udělá vám to radost, takže si myslím, že tohle bylo fakt jako skvělý od nich. Pro vás to byl první šampionát, a třeba se některý z vás dostanete za chvíli na ženský šampionát, nicméně teďka to pro vás byla první zkušenost. Tak jak jste se právě i třeba Kiki, ty jsi zmiňovala teďka trochu ten tlak. Jak jste se vůbec cítili před těma prvníma zápasama, když už fakt jako šlo do tvýho a teďka, hele, my třeba za 3 hodiny hrajeme? Tak jako určitě tam nějaká nervozita byla, ale tak třeba já osobně ji mám před každým zápasem, ale je to taková ta zdravá nervozita, že vlastně když se vleze na hřiště a začne se hrát, tak to z nás jako spadne. Takže si myslím, že to ani nebylo nějak jako klíčový pro nás, že bychom byli nějak jako v hlavě nepřipravený, nebo že bychom se báli, to si nemyslím. A vy ostatní, jak jste to cítili v tu chvíli? Tak já osobně bych chtěla vyzvihnout teďka našeho kondičního trenéra Fiu, který vlastně před každým zápasem udělal nebo vytvořil buď to nějaký rituál, ať už v podobě toho, že než jsme vlezli do haly, tak jsme měli nějaký kolečko, kde jsme se prostě vyřvali a byli fakt jako připraveni do té haly jako vstoupit prostě s hlavama nahoru a před rozcvičkou, nebo těsně před rozcvičkou jsme dělali takový, jak to říct, takový rituál, kde jsme měli prostě hlavy schovaný v kapucách a on pustil nějakou motivační hudbu a mluvil nám do hlavy, takže si myslím, že každá z nás byla v hlavě prostě připravená a že nějaká nervozita hrozně rychle díky němu jako opadla a byli jsme hlavama a pak i skvěle jako fyzicky připravený nastoupit do toho zápasu. Ten realizák vlastně se nezměnil, už tam byl teďka druhý cyklus po sobě, takže i tohle si v trochu jiné formě, ale pamatuju si to. A my jsme samozřejmě měli i nějaké písničky. Jaký vy jste měli písničky teďka? Tak my jsme měli všetně před zápasem vždycky Evu Farnou, měl s ní vůbec rád. To jsme měli taky. Hodně se k nám přidával právě Hloža z realizáku. Cestou busem jsme hodně poslouchali Pitbulla. Potom a pak hlavní písničkou vlastně celého našeho cyklu byly od Michala Davida Děti ráje. To nás jako provázelo úplně tak od začátku toho cyklu až vlastně do toho mistrovství. A kdo byl DJ? Maja. Takže největší zpěvák spolu teda Plavínou Bačovou a byla si teda i DJ. Dobře, teď už se přesuneme k těm zápasům. Na ten úvod vás čekalo Lotyšsko, což je třeba
když si to vzpomenete na mistrovství chlapů domácí před 3 rokama, tak tam třeba Lotyši právě je porazili, tak a celkově Lotyši, Lotyšky můžou být nepříjemný, ale vy jste je úplně přejeli. 16-0, to mluví za vše. Jak jste se cítili v tom zápase? No, tak byl to takový zápas, že ani trenér úplně nevěděl, co to čeká, protože vlastně s Lotyškama jsme naposledy hráli podle mě v Chomutově, tak před 2 lety, což je prostě strašně dlouho a tý doby se mohlo vlastně změnit úplně cokoliv. Ale i tak se z toho jako snažil ty trenéři vytěžit co nejvíc, dát nám co nejvíc informací, abychom byli připravení. Což si myslím si povedlo, protože jsme do té jejich obrany jako dokázali hrát a dokázali jsme dát přes 16 gólů, což i na florbalový zápas je hodně. Takže myslím, že ten zápas jako jsme si fakt dokázali od začátku do konce pohlídat. Kiki, ty jsi dala hat-trick. Jak na to vzpomínáš ty? Tak určitě jsem jako za to ráda. Byl to vlastně i první gól na mistrovství světa a rovnou hat-trick, ale na druhou stranu jsem vlastně 2 góly dosáhla prázdný, takže podobně mě stačilo to jenom trefit. Takže mi to udělalo radost, ale důležitější bylo, že vlastně hned na začátek jsme se ukázali, že jako můžeme mít ty nejvyšší cíle a že jsme jako dobrá parta, jak lidsky, tak herně. A vzala jsi si míček? Mám míček doma. A kam jsi zadiskovala? Já mám na zdi, mám svou památeční zeď a tam mám jako medaile a všechny míčky, tak tam ho mám. Mm-hmm. Pak teda druhý zápas, to už bylo derby se Slovenkama, což zase je to na jednu stranu známý soupeř, na druhou stranu třeba právě v těch juniorkách se to dost mění. A vy i třeba při tom federálním derby nebo takové, i když to bylo za ženskou reprezentaci, tak jste s nimi nějaké zkušenosti trochu měli. Ale zase 10-2 a vlastně, jak jste sami připomínali, tak ten tlak možná na vás víc a víc stoupal i díky tomu, že jste měli takhle dobrý výsledky. Co si o tom myslíš, Maja? Tak my jsme věděli, že ty Slovenky jsou šikovní, nebo rozhodně to bylo asi za mě jako těžší zápas než s těma Lotyškama. Mají tam pár šikovných individualit, prostě ty holky jsou rychlí, hrajou rychle dopředu. Mají za mě skvělýho trenéra Michala Jedličku, který je prostě pumpuje do těch největších jako výkonů a takhle. Takže ty holky jako vědějí, myslím si, že nevím přesně konkrétně, kolik z nich má nějakou zkušenost jako v českém týmu. My tam máme teda spoluhráčku Alicu Brodňanovou, která se bohužel potom zranila, tuším, v zápase se Švédkama. Ale třeba zrovna konkrétně na ní bylo vidět, že je jako úplně jinde, ať už je to tím, že trénuje prostě v Česku nebo s náma. Ale jako určitě chci vyzdvihnout i jako víc těch holek tam, protože, jak už jsem říkala, jsou rychlí, jsou důrazní a rozhodně to nebylo podle mě jako úplně jednoduchý, ačkoliv papírově ten výsledek vypadal nebo vypadá tak, jak vypadá, tak ten zápas jako byl skvělej, ale mohl být lepší, si myslím. Tam asi bylo důležité to, že vlastně jste docela rychle se prosadili, ale Slovenky zanedlouho vyrovnali, takže pak bylo fajn, že jste, nebo asi klíčové to, že jste to zase zlomili a už jste vlastně nepřipustili žádné drama. A tím pádem jste se mohli dostat do toho před tím třetím zápasem, možná očekávají, nebo podle papírových předpokladů, do toho souboje o vítězství ve skupině. Čekají vás domácí Švédky. Takže koukala jsem přímo na ty zápasy na YouTube nebo tak. A jaká tam vůbec byla ta atmosféra, protože i vy jste tam samozřejmě měli fanoušky, Vanes, viděla jsem třeba tvoje rodiče, ale přece jenom i na ty Švédky tam asi přišlo ještě víc lidí, ne? Tak na halu bylo povolených tuším 300 fanoušků. Nebo možná 500, ale myslím si, že 300, což není jakoby moc, ale normálně na nás rozhodně víc lidí nechodí. Takže ze začátku ty první 2 zápasy byly takový smutný, to tam moc lidí nebylo. Ale proti Švédkám se hala docela naplnila, protože Švédky byly domácí tým, takže na ně přišlo dost lidí, dost fanoušků. A vlastně moji rodiče přijeli na páteční zápas a zůstávali na play-off.
a bylo tam i víc rodičů, takže na to, kolik jich tam bylo, ne moc našich fanoušků, tak dokázali udělat skvělou atmosféru a bylo, já si myslím, na hale slyšet mnohem víc než Švédy, který převažovali počtem lidí. Hmm. A vám se teda povedlo to, co zatím žádnému jinému českému ženskému týmu ani juniorskému, že jste porazili, ale po první třetině to přitom bylo 0-2. Co jste si řekli, Eli? No to jen dělali napínový, že? Ne. Tak dále čuknou. No, přesně. Ne, my jsme prostě věděli, že ten zápas chceme vyhrát a bylo to na tom týmu vidět od začátku toho zápasu, od začátku do cvičky. Myslím si, že o to víc, jakoby, že o to víc jsme pak byli rádi možná, že jsme i měli jako co otáčet, protože jsme ukázali toho týmového ducha, ten charakter, že prostě i když prohráváme se Švédkama 0-2, tady dokážeme zápas otočit a vyhrát to a prostě přepsat historii, no. Bylo pro vás spíš, nebo měli jste v hlavách taky to, že vlastně Finky předtím den prohrály se Švýcarkama, pardon. A takže papírově to třeba bylo tak, co se nakonec potvrdilo, že vy jste šli v semifinále na Finky. Přemýšleli jste i na nějak trošku nad tímhle, nebo to vůbec jste neměli v myslích? Tak jako věděli jsme, jak se vyvíjí ta druhá skupina, ale rozhodně jsme do toho nešli, že jako se Švédkama prohrajeme, aby jsme šli na Švýcarky. A měli jsme jako by v úvozovkách lehčího soupeře a my jsme věděli, že jestli chceme vyhrát mistrovství, tak musíme porazit všechny a nezáleží na tom, jestli to bude Švédsko, Finsko nebo Švýcarsko. Co podle vás bylo i při té otočce z 0-2 na, vlastně na ten konečný výsledek 4-3, co pro vás bylo nejdůležitější nebo pro tu hru, čím jste Švédky zlomili? Já si myslím, že po té první pauze jsme si řekli spoustu věcí, i Fia tam měl právě nějaký proslov znovu, kterým nás dostal hlavama zpátky do zápasu. Začali jsme se víc soustředit, začali jsme být v soubojích důraznější, dobíhat to dřív. Nestrádali jsme tak jako v první třetině, nedělali jsme individuální a jednoduché chyby a začali jsme se víc tlačit taky do koncovky my, protože předtím jsme na balonku tolik nehráli a najednou se to začalo dařit a začaly tam padat góly a pak se to zlomilo a otočili jsme to. Jenom ještě pro představu, taková zajímavost, vlastně jak je v aplikaci, vždycky jak máte ty fanoušky, že jo, nebo je to hlasování, kdo si co myslí, tak před zápasem vlastně to bylo na vás 48% a na Švédky 52% jenom, takže i tohleto možná už třeba i v očích těch lidí, kteří viděli ty vaše předcházející výkony, se mohlo zdát jako to, že vy doopravdy můžete porazit, co se vám pak podařilo. Jaký byly první pocity? Viděla jsem tu radost na videu, takže euforie? Euforie obrovská. Já teda osobně jsem ani nevěděla, že to je poprvé v historii. Já jsem fakt myslela, že třeba kdysi, když ještě třeba... Máme pravěku. Ne, to nechci říct. Spíš jako ještě když v dobách třeba Elišky Krubnový a juniorský jako reprezentace, že tam mohlo být třeba i nějaký EFTčko, kde prostě porazili. Já jsem fakt nevěděla, že to je poprvé v historii. Ale o to víc to jako pro nás bylo cennější. Jako myslím si, že se na tohle asi nezapomene a nikdo nám nikdy nevezme to, že jsme byli první. Vy třeba právě, co si vzpomínám z EFTčka 2019, tak, které bylo na Podvíňáku, taky tam jste s nima hráli dobře a vlastně nebylo moc daleko od výhry. Promítnul se vám i tady ten zápas třeba, že jste si vzpomněli, nebo celkově v tom cyklu, že i když jste přišli v nějaký ty akce, že jste si na něj věřili? No tak za mě jako na ten zápas třeba vůbec nespomněla. Prostě jako každý zápas je jiný a jsme prostě rádi, že jsme to dokázali. Ale upřímně po tom zápase, jakože právě když nám řekli, že to bylo jako úplně poprvé, tak mi projítla hlavou taková hrdost na ten tým, protože vlastně jako proč jsme porazili Finky, jako proč jsme porazili Švédky. A v tu chvíli se prostě člověk řekne, že chce být součástí toho týmu a že je strašně rád, že tam je. Tak vás teda čeká už to semíčko, čtvrtý zápas ve 4 dnech. A mohla přijít i nějaká únava, nebo... Protože za mě z toho pohledu fanouška, který sledoval to mistrovství,
tak asi od vás nejhorší výkon byl to nějaký ten den blbec, nebo co se vlastně, jak jste to viděli? Já bych ani neřekla, že to byl den blbec, tam vlastně my jsme ten zápas se Švédkama dohráli docela pozdě večer, někdy v 9:30, myslím, takže ještě než jsme se vlastně dostali na hotel, najedli jsme se a ještě vlastně furt jsme hlavama byli v tom, že jsme vlastně poprvé v historii porazili Švédky, ale už jsme se jakoby neuvědomovali, ale bylo by lepší se soustředit na to, že vlastně za 12 hodin nás čeká nejdůležitější zápas za celý 3 roky. Takže to podle mě byl jako jeden z takových jako negativních věcí na tom, že jsme furt hlavama, nebo furt jsme vlastně nepochopili, nebo byli jsme uchvácení tím, že jsme porazili ty Švédky, ale nesoustředili jsme se na to semifinálový zápas. To, o čem mluvíš, je určitě fakt, že vy jste ten zápas se Švédkama hráli 19:15 a pak semíčko už po druhý odpoledne, takže byla ta únava znatelná. Já si ani nemyslím, že by to byla vyloženě únava, protože když hrajete semifinále na mistrovství světa, tak asi nemyslíte na to, že vás bolí nohy. Ale nějakým způsobem tam byla, ale myslím si, že to jsme všichni vytěsnili, ale spíš prostě to byl náš bohužel nejhorší zápas tam, nešlo nám to. Neukázali jsme se v dobrém světle zrovna v tom nejdůležitějším zápase a byla to škoda, protože jsme dostali celkem laciný góly. Finky výborně bránili a nám se do toho hrozně těžko hrálo a když už jsme se k ním dostali, tak hodně blokovali a většinou to skončilo právě někomu na těle. Tím pádem jsme nedali moc gólů a florbal nejde vyhrát bez gólu, takže... Na druhou stranu ty si na ně našla recept takovým kuriózním gólem, na který se tě podle mě už asi hodně lidí ptalo. Popiš tu situaci, kdy jsi se nějak jako rozeběhla a najednou gól, nikdo moc nevěděl, co se děje. No, já jsem teda nestřílela, abych to uvedla na pravou míru. Já jsem nahrávala na bačis, protože už takhle proti letyškám jsem jí tam nahrávala na gól, kdy vlastně ona byla 1-1 před brankou a na tomu jednom uhla spadlo to tam. 1-1? No, no a jedna jenom brance. Dobře, dobře. Tak a teď už florbaloví fanoušci, kteří si poseknou tenhle podcast, budou vědět, co je 1-1. A Vanes asi definitivně už, nebo snad už teda nebude muset vysvětlovat tenhle kuriózní gol dalším lidem, ale nicméně, bohužel to teda nestačilo a vás čekal zápas o bronz, takový, dá se říct, věčný soupeř českých týmů v tom zápase, Švýcarsko. Jaký to bylo, nebo asi taková se otázka, jak jste se cítil před tím zápasem? S holkama jsme museli hrozně rychle vypustit podle mě zápas s těma Finkama, protože nechci říct, že to bylo jako zklamání, vlastně spíš tam velkou roli hrálo to očekávání, že my jsme fakt si jeli na to mistrovství pro zlato a holt jako nikdo nechce jet s účastnickou medailí domů, takže klíčový bylo fakt pustit Finsko úplně z hlavy, vyspat se z toho. Myslím si, že každá z nás se s tím musela v hlavě srovnat jako sama. Nějak si urovnat myšlenky, neřešit, co jsme mohli udělat líp, hold prostě to úplně celý jako zmačkat a zahodit. A já osobně, a vím, že to tak měla i Pája Bačová, že jsme se shodli na tom, že my jsme si vůbec nepřipouštěli, že bychom mohli o ten bronz jakože prohrát ten zápas. Mm-hmm. Že fakt jsme přijeli pro medaily a pak už bylo úplně jedno, jestli bude zlatá nebo bronzová. Takže za mě je to medaile pořád cena a teď, když se na ní jako podívám, tak jsem hrozně ráda, že ji mám. A měli jste i nějaký týmový program právě, protože my třeba jsme vlastně před těma 3 rokama zažili to samý. A taky v zápase s semifinálovým s Finkama. A to jsme dokonce i přestříleli, myslím, asi o 20 střel na bránu, ale prostě jsme nebyli vůbec produktivní a právě realizák nás pak vzal do Moravského jezera, který byl úplně ledový a my jsme tam různě ještě něco podnikali, tak měli jste něco i takového teďka, abyste si právě tu hlavu úplně vyčistili ode všeho. Šli jsme s holkama a s realizákem na procházku, kde jsme si o tom mohli říct, kdo jsme co chtěl mohl jako promluvit. Moc nás teda nemluvilo, protože převládal jako v tu chvíli smutek.
asi každý to potřeboval nějak vstřebat, než jako chtěl něco říct jako ostatním. Takže něco málo proběhlo, ale každý jsme se s tím asi musel vyrovnat sám, aby jsme si do té hlavy dokázali dostat to, co říkala Mája. Myslím si, že se to povedlo, protože ta vidina té medaile je prostě víc, než odjíždět se čtvrtým místem. A ať je to jaká, to je furt je to medaile z mistrovství světa. Jak vzpomínáte na ten zápas? Jako zápas jako takovej, už bych řekla, že dobrý. Ale třeba na tu přípravu při zápasem nebo tak vzpomínám prostě nerada, protože furt byl hlavně v zápas tím Finskem a třeba já jsem asi v životě tolik neobrečila jako prohraný zápas, jako ten s tím Finskem, a pak prostě přenést se přes to, jak říkala Bára, no, každý si na to musel najít recept a každý si teda nějakým způsobem našel recept, protože pak ten zápas se Švýcarskem jsme za mě odehráli úplně s čistýma hlavama, odehráli jsme ho fakt skvěle. A musím říct, že ty Švýcarky jsme úplně přijali, že fakt jako kdybychom tenhle zápas nevyhráli, tak nevím, co tam děláme, no. Jste kopita. Na druhou stranu, i když jste byli v tom zápase lepší, tak po první třetině to bylo 0-1. Tak vlastně, myslím si, že jsme i celou tu první třetinu byli lepší, ale oni dali vlastně takovej gól z ničeho, že prostě Maja dala klasický šmudla gól. Ale i když jsme vlastně přišli do šatny a prohrávali jsme, tak jak už říkala Kuděs, vlastně od začátku zápasu na každém bylo vidět, že prostě jde jako pro ten bronz a jde to vyhrát, že na nikom nebylo vidět, že no a co když jako prohrám, že tam prostě vůbec nebylo, takže jsme přišli a řekli jsme si, že to tam jako prostě padne, že klíčový okamžik bude dát gól a pak prostě už to pojede, takže jsme tam přišli, dali jsme gól a už to jelo. Vanes, ty jsi tam připsala 3 asistence a ještě jeden gól, tu střelu, na kterou se tě ptal i třeba Barry v rozhovoru. Měla jsi někdy takový produktivní zápas? Asi naposled někdy ve trojkovém florbale ve smíšení ještě s klukama. A myslíš si, že třeba i tohle to ti právě pak pomohlo k tomu All-Stars týmu, kterému ti samozřejmě gratuluju, byl se tam ještě s brankářkou za český tým? Děkuju moc. Myslím si, že to určitě pomohlo, protože ten zápas se mi povedl a bez toho zápasu si myslím, že bych si to místo nezasloužila. A teď už celkově, jak jste třeba slavili hnedka potom, nebo... Tak na hřišti už ty oslavy probíhaly, to jsem si docela vybavila i ty naše, ale jaký to pro vás bylo? Já si myslím, že to bylo bombový, protože asi tak ještě 25 minut po tom zápase jsme dělali na hřišti trošku bugry. Skákali jsme tam, realizák nám tam zapnul reprák, Evu Farnou. Skákali jsme tak, že ty medaile nám třeba půlce holek rozsekly lokty, protože prostě... Ale prostě emoce, mě teda osobně i upadla. Měla jsem roztrhanou celou tu látku, na který drží ta medaile, ale přesouvali jsme se vlastně do šatny, kde oslavy pokračovaly, sprchovali jsme trenéry a zbytek realizáků, včetně Štěpána Hladkýho z českýho florbalu, to jsme rozhodně nemohli vynechat. Myslím si, že se to jako užil. Pak jsme tam mokrý skákali ještě v té šatně, bouchlo se šampaňský a potom jsme se přesouvali na hotel, kde teda ještě tak hodinu až dvě jsme byli furt v drezu a s medailí na krku, že jsme v tom jíst. A řekli jsme si, že se nebudeme teda ani sprchovat, že to je jako vítězný pot, že v těch drezech budeme i spát, ale naštěstí nás to přešlo, protože ty drezy po 4 dnech, jako v tom, co jsme jako hráli, tak v kombinaci se šampaňský. No, to už byl fakt puch, takže jsme to museli ze sebe smejt. A potom už jsme šli v čistým na takový menší zrekapitulování, musím říct, jako celého mistrovství, kde jsme měli opět od Štěpána připravený video, kde vlastně byl celý sestřih už od čeladný do posledního dne. Takže to bylo takový dojemný. Ukápli slzičky? Spíš ukáplo šampaňský a potom jsme tak
se proplouvali večerem. Hmm. Na co budete vůbec nejradši vzpomínat celkově za ten šampionát i třeba ještě za tu přípravu před a po? Já teda osobně vždycky, když se řekne tohle celý, tak nejen, že mám v hlavě ty oslavy, ať už gólu nebo bloku, nebo prostě to, jak se mi kolikrát zamotala hlava, jak jsme slavili, že jsem měla prostě bílo. Ale jako jestli mám vypíchnout jeden moment, na který asi nikdy a jako fakt nikdy nezapomenu, tak to bylo právě po tom prohraném zápase s Finskem, kde jsme měli na té procházce týmový kolečko, kde já jsem si nikdy neřekla, že bych ty holky mohla vidět brečet. Ale bulili jsme tam fakt všichni. A byl to jeden z takových fakt jako nejsilnějších momentů snad, co jsem kdy v životě zažila a nekecám, teď mám prostě husinu. Protože tam se projevila fakt jako síla a ta chuť jako vyhrát a myslím si, že jsme se jedna postavili jako za druhou a druhý den jsme fakt na to hřiště vstoupili jako tým, takže tenhle moment já si budu navždycky pamatovat. A vy ostatní klidně můžete všichni postupně, Kiki? Já mám to stejný jako Maja. A kdybych ještě měla něco přidat, tak je to zpívání písniček cestou na zápas nebo v šatně. Já bych očivě taky řekla ten zápas, no spíš ta chvíle po zápase, potom prohraném zápase s Finskem. A potom, když jsme tam stáli v tom kolečku jako týmově, protože bylo úplně, na jednu stranu to bylo naprosto příšerný, protože to bylo fakt všichni byli úplně na dně mi přišlo, ale na druhou stranu nám to asi fakt pomohlo jako se přes to dostat. A ještě bych prostě vypíchla ten zápas s tím Švédskem, protože tam jsme nechali úplně všechno a ten týmový výkon jako možná nás to stálo v finále, ale já bych to nevyměnila. Já se souhlasím se vším, co holky řekly, protože se z toho nedá vypíchnout vyloženě jeden zážitek, protože každý ten den a každý ten zápas měl prostě něco, na co se asi nezapomene. A taky, že to uteklo jak voda, ne? Jo. Ten těch pět dní, určitě, že vám přijde, že jste sotva přijeli a už odjíždíte. A samozřejmě prostě bronz mistrovství světa, je to skvělá věc. A kam jste si ty medaile pověsili nebo kam jste si ji dali? Já ji mám na zrcadle. Aby se každý den mohla koukat. Přesně, já vždycky se podívám na sebe a pak i na tu medaili, pak zase na sebe, ale... A pak ještě na medaili. A pak ještě na medaili, prostě to prostřídám. Tak jak já už jsem říkala, mám takovou svoji zeď doma, takže tam jsem si pověsila i dres a mám tam právě i tuhle medaili bronzovou. Mám něco podobného, jak Kiki, mám to na svůj první zlomený florbalce. Všechny své důležitý medaile. Dobře. Já to mám něco jako holky, já mám vlastně na zdi přimontovanou takovou tyč, na kterou si vyšší záclony a místo záclon na ní mám medaile. A míčky. Aspoň ti tam nesvítí sluníčko. Já tam nemám záclony. No, říkám, ale máš tam hodně medailí. Tak jo, moc díky, že jste si našli čas. Teďka už teda víme, kdo si věší medaile na zlomený hokejky, kdo nemá záclony a kdo je největší DJ, ale doufám, že posluchači, kteří si to pustili, doufám, že jich bude hodně, že jsme je aspoň trochu pobavili, nebo že to s náma vydrželi až teď do konce. A takže ještě jednou díky, že jste si našli čas a určitě hodně štěstí do sezóny, která teda startuje, nebo už odstartovala dvěma zápasy, které jste zvládli. Tak jo, takže všem ahoj. Ahoj. Ahoj.